Od ledna nabyl účinnosti nový občanský zákoník. Jaké zásadní změny v letošním roce nastaly v oblasti daní? Budou více využívány třeba služby daňových poradců? Tak ono je to spíše opačně, jaké změny nastaly. Těch změn je celá spousta a týkají se vlastně celého života člověka, dopadají do podnikání, na zakládání firem. A samozřejmě na tyto změny, které jsou zcela zásadní a ta rekodifikace představuje diskontinuitu v právu, představuje větší odpovědnost jednotlivých lidí a firem, navazují problémy a navazující věci, které se týkají zdanění. To znamená, že samozřejmě těch změn bude celá spousta a domnívám se, že jak občané, tak podnikatelé budou muset využívat služeb daňových poradců i advokátů. Je tak na druhé straně se potřeba připravit na to, že ty rady budou více náročné, budou vyžadovat větší časovou přípravu, protože ta úprava bude nakonec jednoznačná, ale ta nejednoznačnost je dočasná. A my víme v České republice, že jedna taková dočasnosti je tak zhruba 20 let. Až 40, ano. A jaké tady problémy konkrétně nastaly s účinností nového občanského zákoníku? Šlo něco udělat lépe či jinak? Myslím si, že ano. My jako Komora daňových poradců jsme upozorňovali, že je zbytečné spojovat tyto změny i s tím, co s novým občanským zákoníkem nesouvisí. Upozorňovali jsme na to od ledna minulého roku. Bohužel jsme nebyli vyslyšeni, respektive Senát nás vyslyšel, až už bylo pozdě. Do těch souvisejících daňových změn totiž byly zapracovány i změny, které s tou rekodifikací nesouvisí. Nebyly tyto změny prodiskutovány, promyšleny. A již nyní se ukazuje, že v praxi začnou přinášet spoustu výkladových problémů. Dochází třeba k některým závěrům, že některé věci se budou upravovat dvakrát, třikrát, čtyřikrát, dochází tam nelogickým věcem. Jednou z takových oblastí, která se podle mého názoru měla řešit jinak a systémově a nikoli v souvislosti s rekodifikací, je zapracování daní dědické a darovací pod daň z příjmu. To se mělo řešit úplně separátně a ne v návaznosti na nový občanský zákon. A co si slibujete od nové politické reprezentace, od nové vlády? Tak především bych přivítal větší zdrženlivost v oblasti těch změn. Ostatně i jedním z vítězů soutěže Daňař roku v kategorii Daňový citron byly neustálé změny v legislativě. Bohužel my jsme v poslední době svědky toho, že jiné někdy automaticky znamená lepší a ty změny střídají změny. On už se v poslední době dělá reforma reform, aniž by ty reformy nabyly účinnosti. A já mám někdy takový zlý sen, že dojde situace, kdy zásadní změny budou vládou schváleny 29. prosince. Obě komory parlamentu a senátu na mimořádném jednání to schválí 30. prosince a 31. ledna to vyjde ve sbírce. Já doufám, že dojde k tomu, že ty změny, pokud budou probíhat standardním legislativním procesem, omezí se taková ta poslanecká samotvorba právních předpisů, která potom působí problémy. A domnívám se, že by bylo také dobře, kdyby nová politická reprezentace více naslouchala připomínkám odborné veřejnosti, například komor, a zvýšila se váha těchto komor v rámci legislativního procesu. Tady bych považoval třeba za vhodné, pokud by Komora daňových poradců se stala povinným připomínkovým místem a zvýšilo se zastoupení zástupců Komory daňových poradců v Legislativní radě vlády, mám teď na mysli především třeba finančních komisí Legislativní rady vlády. A co konkrétně tady bude trápit daňové poplatníky zřejmě v roce 2014? Já se domnívám, že především je to ta nejednoznačnost a nejistota, protože ty změny jsou zásadní. V tuto chvíli nám další dobu bude chybět judikatura, o kterou bychom se opřeli, a s tím souvisí i větší chybovost, logická větší chybovost ze strany daňových subjektů. A tady se domnívám, že by se měla odlišovat, a ten stát by měl odlišovat situaci, kdy někdo je podvodník, záměrně podvádí, od situace, kdy někdo dělá neúmyslné chyby, které jsou právě způsobeny tou komplikovanou daňovou legislativou, její nejednoznačností a neustálými změnami. A já se třeba domnívám, že jedna z takových institutů, který by v těch počátcích minimálně mohl velmi pomoci, by bylo, kdyby se zpátky vrátil institut individuálního promíjení daně a jeho příslušenství. Je argument, že to povede ke korupčnímu prostředí, nebo může vést ke korupčnímu prostředí, ale musíme si uvědomit, že daňové řízení je řízení s lidmi a o lidech, takže z principu věci samozřejmě vždycky hrozí
to, že tam mohou být nějaké nekalosti. To by ale podle mého názoru nemělo vést k tomu, že tento institut zavrhneme, protože v dnešní době už dochází k tomu, že v některých situacích může dojít k tomu, že daň je zaplacena dvakrát, v souladu s tou současnou legislativou to není možné vrátit a jediným řešením, které by připadalo do úvahy na tyto selhání systému, jak si reagovat, je právě vrácení promění příslušenství a promění daně zpátky do daňového řádu.